Nyní budeme odšťavňovat zeleninu listovou a kořenovou. Začneme odšťavňovat okurku. Okurka obsahuje více než 40% draslíku, 10% sodíku, 7,5% vápníku, 20% fosforu a 7% chloru. Také podporuje vysokým obsahem křemíku a síry růst vlasů, zubů a nechtů. Je vynikající při vysokém a nízkém krevním tlaku. Je rovněž užitečnou potravinou pro žlučník, játra a ledviny. Nyní odšťavníme mrkev. Mrkev přispívá k normalizaci všech tělesných funkcí. Je nejlepším zdrojem vitamínu A, který může tělo rychle přijmout. Bohatě také obsahuje vitamin B, C, D a K. Čerstvá mrkvová šťáva pomáhá zachovat zuby a strukturu kostí. Dále je přirozeným prostředkem proti tvorbě vředů a otoků a velmi zvyšuje odolnost proti infekcím. Zabraňuje onemocnění očí, zánětu krčních mandlí, vedlejších nosních dutin a všeobecně dýchacích orgánů. Chrání nervový systém a je nedostižným posilujícím a vitalizujícím prostředkem. Může až pozoruhodně čistit játra. Mrkvová šťáva je bohatá na sodík a draslík. Dále obsahuje vápník, hořčík, železo, zatímco fosfor, síra, křemík a chlor jsou také ve šťávě obsaženy, zdokonalují tak ideálně účinek na lidské tělo. Nyní začneme odšťavňovat celer řapíkatý a celer kořen. Největší hodnota syrového kořenového celeru a řapíkatého celeru je v jeho neobyčejně vysokém obsahu organického sodíku. Také obsahuje železo a křemík. Vysoký obsah sodíku je mimořádně prospěšný za horkých dnů. U nervových chorob pomáhá k normalizaci pořádné množství karotkové a celerové šťávy. Tak, šťáva z celeru je připravená. Nyní začneme odšťavňovat rajčata a protože jsou měkká, zvolíme tuhší kořenovou zeleninu a mrkev je ideální kombinace. Rajčatová šťáva je velmi užitečná a reaguje alkalicky. Rajčata jsou neobyčejně bohatá na draslík, hořčík, sodík a vápník. Mimo to obsahují mnoho chloru, fosforu a menší množství křemíku. Pustíme se do petržele. Petrželová šťáva je jednou z nejsilnějších a neměla by se pít samostatná. Čerstvá šťáva má vlastnosti, které jsou důležité pro látkovou výměnu kyslíků, k udržování funkce nadledvinek a štítné žlázy. Je také účinná při chorobách očních, dále pak u ledvinových potížích, zánětech a s úspěchem se také používá i u vodnatelnosti. Takhle vypadá odšťavněná petržel. Nyní se podíváme, co na odšťavňovač řekne zelí. 12terníkové vředy reagují skoro zázračně na pití šťávy se zelí. Působí výborně jako čistič a jako prostředek k redukci váhy. To nejcennější, co na zelí je jeho vysoký obsah síry a chloru a poměrně vysoký obsah jódu. Dále je vynikajícím pramenem vitamínu C. Tak a zelená šťáva vypadá takto. Teď se pustíme do řetkviček. Řetkvičková šťáva se získává z listů a z kořenů, ale nemá se nikdy být čistá, protože má příliš silný účinek. Hojí sliznice a čistí tělo od hlenu. Skoro třetinu přírodních látek v řetkvičkách tvoří draslík a nemálo obsahuje také sodíku. Obsah železa a hořčíku je vysoký. Jak se vám tato barvička líbí? Takhle vypadají řetkvičky. Pošleme tam papriky. Paprikové lusky obsahují celou abecedu vitamínů a k tomu četné minerální látky. Mimořádně bohatá jsou na vitamin C. Dále pak zároveň obsahují hodně vitamínu A, takřka všechny vitamíny skupiny B a vitamin E. Kromě toho také obsahuje četné minerální látky jako vápník, draslík, hořčík, fosfor, síra, železo, mangan a měď. Tak takhle vypadá šťáva z paprik, šťáva nabouchaná vitamíny, minerály a plná enzymů. Šťáva ze salátu není problém.
Hlávkový salát obsahuje velké množství železa, a to především ty nejzelenější horní listy. Dále obsahují hořčík, bohaté množství síry, více než 9% fosforu, který je jedním ze základních prvků mozkové tkáně. Spolu s křemíkem, kterého je v hlávkovém salátu více než 8%, jsou síra a fosfor nutné pro zdraví a vývoj kůže, šlach a vlasů. Čerstvá šťáva přinese úlevu všem, kdo trpí žaludečními vředy. Kdo by to byl řekl, že salát je tak tmavě zelený? Takhle vypadá salát. Špenát za chvíli bude v tekutém stavu. Špenát je důležitá živina pro zažívací ústrojí, a to jak pro žaludek a dvanácterník, tak také pro tenké a tlusté střevo. Je to ten nejlepší organický prostředek k čištění, regeneraci a obnovování zažívacího ústrojí. Špenát má cenné účinky na zuby a dásně. Patří mezi zeleninu s nejvyšším obsahem vitamínu C a E. Je bohatý na vysoce hodnotné železo. Mimo to obsahuje mnoho sodíků, draslíků, vápníků, ale i obsah hořčíku je vysoký. Vyživuje buňky, tkáně, nervy a svaly. Šťáva ze špenátu. A nyní jako poslední si odšťavníme červenou řepu. Červená řepa je velmi hodnotná pro tvorbu červených krvinek a vůbec k celkovému posílení organismu. Obsah železa v červené řepě není sice příliš vysoký, ale toto železo má takovou kvalitu, že je vynikající výživou pro červené krvinky. Obsah draslíků dodává výživu pro fyziologické funkce těla, zatímco 8% chloru je vynikající čistící prostředek pro játra, ledviny, žlučník a mimo to povzbuzuje aktivitu lymfy v celém těle. Červená řepa v tekutém stavu. Šťávy jsou hotové a z čehože pak jsou? Je to celér, rajské jablíčko, petržel, hlávkový salát, řetkvičky, bílé zelí, paprika, špenát, červená řepa, okurka a blahodárná mrkev. Nebylo záměrem se snažit vyjmenovat kompletní spektrum přínosů čerstvých, ovocných a zeleninových šťáv, nicméně bychom si ještě měli říci, že se dají mezi sebou kombinovat, tedy ovoce s ovocem a zeleninu se zeleninou, a to i za účelem konkrétní ozdravné kúry. Ku příkladu směs šťáv z karotky, červené řepy a okurek se osvědčila jako vynikající čistící prostředek ledvin, prostaty, pohlavních žláz, stejně tak jako žlučníku a jater. Nechť i vy máte zářící zdraví.